Dobrý den, mé jméno je Jaroslav Kašík a jsem realitní makléř z Remax Quality. Dnes vás vítám v Kojetíně. Představujeme vám rodinný dům s rozlehlou zahradou o velikosti 1100 m2 a zastavěnou plochou 439 m2. Nemovitost je prakticky řešená. Každé patro má svůj samostatný vstup, což umožňuje dvougenerační bydlení nebo spojení bydlení s podnikáním. Spodní patro je připraveno k rekonstrukci, to znamená, že si ho můžete upravit přesně podle svých představ. Horní patro je ihned k nastěhování a tvoří útulné rodinné zázemí. Najdete zde prostornou kuchyň, obyvák, ložnici, jeden neprůchozí pokoj a jeden průchozí. Dále koupelnu s vanou, sprchovým koutem a toaletou. Vytápění je řešeno plynovým kotlem nebo krbovými kamny. Na ohřev vody slouží elektrický boiler. Kojetín nabízí vše, co k pohodlnému životu potřebujete. Školu, školku, lékaře, obchody, restaurace i sportoviště. Nechybí zde biotop vhodný pro rodinné procházky a velké koupaliště, které dodává městu letní atmosféru. Milovníci přírody a rybaření ocení i řeku Moravu, která protéká nedaleko a je oblíbeným místem rybářů i pro klidné procházky podél vody. Velkým benefitem je výborná dopravní dostupnost, rychlý nájezd na dálnici D1 směr Brno i Zlín a také pracovní příležitost v nedalekém Amazonu. Rodinný dům v Kojetíně – ideální místo pro klidné bydlení, rodinný život i podnikání. Pokud vás tato nabídka zaujala, neváhejte mě kontaktovat, budu se na vás těšit na prohlídce. Váš realitní makléř Jaroslav Kašík.